lehce česneková, česnek, ořechy, malinko zeleniny. Bude to báječné. To by mi tak teď sedělo, paní Hani. Syrová rolka, tam by se možná ten azerečkový salát. Zajímavá kombinace, lehký, nedělám to, ale určitě jím, tuším. Ten recept je tak originální, že by nikdy neviděl sírovou roládu, to asi ne, ale já, když jsem ji dřív vyráběla, tak jsem poctivě v prvém sáčku ve vařící vodě rozpouštěla kostku tvrdého sýra a pak jsem ji zpracovávala válečnou na nudle, aby z toho byla ta plocha. No a moje špiovány poradila použít papír, který se rozloží pěkně na pečecí papír, aby se překládá Pečovatelka Jirenka. Zatím tu Olivero vyžijte od rána do večera. Tak se pustíme do toho koláče. Nejdřív dáme vařit Páneček se ti vrátil. hovězí. Po nějaké době k němu přidáme vepřové a uzené, aby se jejich vůně dostatečně rozvinuly, ale aby nebyly rozmatané. Tak boršť Ahoj, no ty jsi vyrostla, to jsi papácký páneček. Boršť a kopinky. Ty jsi Ten je trošku těžší na večer, ale jim ho mám rád, určitě rád. Klid, Karle. Ahoj. No, ono jí to nestačilo, to přivítání, to bylo málo, to už má čestný obojek. Vej, Bizinko, no co ty. A já musím přivítat taky ostatní, víš? Taky ostatní musím přivítat. No, Pejsku. No jo. No jo, no to víš, že jo, no. No, takže jo. No já vím, no, já jsem ti to říkala, že přijde. To není možný tohle. No jo, pacička už je úplně zahojená, že? No jo. Jsem odjížděl, když jsem měl ještě pacičku. Co, Bizinko, ještě jsem měl pacičku, když jsem odjížděl. To se zahojilo tak No. za týden, jako hrozně rychle se to stalo. No. Jaký vyrostla srst? Má daleko delší teď. Jak je mrtvá úplně. To jsem ještě neviděl. Já chci dát taky pusinku ostatním, Bizinko. No. Taky ostatním. Ahoj. Ahoj. Čau. Čau. Už mají se na co a znova pes. Ty se jí hned tak nezbavíš. Ona bude stát takhle hodinu. No. No jo, no to víš, že jo, no. Ty myslela, že tě páneček opustil, že? A on tě neopustil. To víš, že ne, on byl na vejletě. No. Měsíc a půl. No. Ahoj, Kajo. Udělal jsem ti dárek, jako. Jo? No jo. Bizinka ho nepustí. Už si mezi tím hárala. Hele, Kaja mu udělal dárek. Já jsem musím podívat, mu udělal dárek. No jo, no jo. No teda to co je? Tohle je pro tebe, tohle je obrázek. A tohle je taky pro tebe na obrazu. Ale to není květináč, jo, to je to. No to je krásné. To je srdíčko, tatínkovi srdíčko. Jo. Co nejdřív zadek, pak barvu, pak páneček. Děkuju, to děkuju. A co je tady to? Co nějakou? Diamanty takovou. Diamanty, aha, tak děkuju. Tak děkuju. Co kačenka tu není? To je na baletu. Stejně by se k tobě nikdo nedostal přes bizinu. No jo, to jsem ještě neviděl. Co je tohle do pokoje? Co? Mám ti tohle do pokoje? No,
Dejte do pokoje. No co? Tak. Aha, Japánička. Japánička. No jo. Jo. No ty jsi tak krásný pejsek, Běžínku. Jo, floating. No ty jsi krásný pejsek, no. Není trošku velká na vás dva. To jsem ještě neviděl. Radostí si přičurla. Já jsme se to říkali, že co to stane, jak tě uvidí. Jo, Běžínka. No jo, Běžínka, no páneček, viď? Páneček je tady, no to ví. Tulák jeden, že? No to ví, že jo, no. Páneček už se ti bude věnovat, veme tě na procházku, jo? Jo, no to ví, že jo, no. No jo. Ale já potřebuji taky ostatní pomasat. Máš smůlu. Ale tě nenechá, hele. Jak se neviděla na mě, na tebe jako běda. No ano, já vím, no já jsem ti to říkala, že ti přijde páneček. No. Ne. To je jak dítě, že? No, to je pejsek teda, srdíčko na dlani. Tak, vypni